zaznamenal jsem také zprávy o mrtvých ruských vojácích či dalších vojenských ztrátách. Vojenskou agresi souseda navíc nelze z nařízení cenzurního úřadu nazývat válkou, invazí ani útokem. Média, která taková označení potíží, je přece jenom klidnější, zatím větší třeba přemýšlené na slovenské velké myšlé německé, tak je ta situace chaotičtější, je tam těch lidí přece jenom víc, ale tam jistě mají jednu společnou věc, ta solidarita, ta soudržnost, je tak ta rozhodnost, velká skupina všech, kteří říkali, že chtějí jenom prostě svým chtějí doma na zvířtě, kde je to třeba. A vypadá to, že to třeba ještě bude v těch následujících dnech. Mluvili jsme i z několika uprchlíky, jde většinou o ženy a děti. A ti nám vlastně říkali, že čekají i několik dní na těch hraničních přechodech, než se dostanou třeba sem do Polska nebo do toho Slovenska. A vlastně nám říkali, že jejich muži zůstávají na Ukrajině a bojují proti té ruské invazi. To jsou pro nás reportéry silné okamžiky. Z Polska se loučí Vítek Zábranský, Rádio Impuls. Telefonní informace nabízí psychosociální podporu v ukrajinštině. Je to jedna z věcí, kterou se snaží Česká charita pomoci lidem postiženým válkou. Podle Kláry Důmové z Charity asistenční informace využívají hlavně lidé z Ukrajiny, kteří se už dostanou k nám. Pomůžou naši operátory, které prošly školením krizové intervence, pomoct vlastně tu situaci zvládnout v ukrajinštině, protože naše operátorky jsou Ukrajinky, které dlouhodobě žijí v České republice a hovoří oběma jazyky plně. Všechny důležité informace o provozu informaci jsou na webu charita.cz. Pravda večer proběhne benefiční koncert pro Ukrajinu. Na Václavské náměstí zespívá například zpěvačka Maria Rotrová, kapela MIG 21 a Novopravský výběr. I dok nebudou ani činnosti. Frontu Michal Malátný na Brusku invazí na Ukrajině prostý hlavou. Musíme tam zahrát, protože to, co se děje, není divný, to je šílenost. Na Impulzu jsme zároveň včera odvysílali premiéru nové písničky kapely Činasky s názvem Kdy srdcovej půl. Ukrajina zůstává hlavním tématem našich zpráv, ale sledujeme i další události. Pivařům možná trochu zmoštne pivo, jejich oblíbený obchod zdražil další pivovar. Plzeňský Prazdroj si od vína řekne za půl litru čepovaného o 1 korunu víc. Půjde o všechny značky, tedy Pilsner, Urquell, Radeblas, Gambrinus, Velkopětovický Kozel a Virel, Sudik a Pansík. Ceny v balení, těch zůstávají stejné. Kvůli rapidnímu růstu vstupních nákladů už od ledna zdražili pivovar Staropramen a Budvar. Fotbalová asociace pokračuje v náboru nových rozhodčí. Krátce před startem jarní části domácích amatérských soutěží obnovila kampaň s názvem Chci pískat. Asociace věří, že tak zastaví pokles počtu sudí. Kvůli nehodě dvou osobních aut zůstává uzavřená trasa Brno Mikulov u Pasohlávek. Na městě dokonce zasahoval záchranářský vrtulník, když by se po oběžce přes Pasohlávky. Rádio, které vás baví. Tento pořad vám přináší kulturně společenské.